V dnešním setkání se zaměříme na reakce alkenů. A i když reakcí alkenů je fakt spousta, tak jsem vypsal jenom ty nejznámější a udělal jsem jakousi osnovu, podle které potom pojedeme a budeme ty jednotlivé názvy rozvíjet. Takže jaké jsou nejznámější reakce alkenů? Je to adice a polymerace. A tu adici můžeme rozdělit na adici elektrofilní a radikálovou. A zkratky, které se užívají mezinárodně v učebnicích, je A jako adice a index vpravo dole buď Ečko elektrofilní anebo R radikálová. A z těch elektrofilních adicí si vybereme zase ty nejznámější. A to jsou adice halogenu a adice halogenovodíku a poslední adice vody. Všechny tyhle názvy můžeme říct i jiným způsobem. Tak třeba adice halogenu. Adice halogenu je adice prvků ze 7A skupiny. Asi neříkám nic nového, že halogeny jsou v periodické tabulce v 7A skupině a je to fluor, chlor, brom, jod. Ten astat je radioaktivní, v laborkách ho v podstatě nepotkáte, takže velmi často ho vynecháváme při středoškolském povídání o halogenech. A protože máme tyhle halogeny, no tak je logické, že adice halogenů se dělí na fluorace, slučování s chlorem, na chloraci, slučování s chlorem, bromaci, slučování s bromem a jodaci, slučování s jodem. Tak, halogenovodík, když to rozvinu, je fluorovodík HF nebo chlorovodík HCl, jenom abychom dopředu věděli, co nás čeká. A adice vody se dá jinak pojmenovat hydratace. Protože hydor je řecky voda. Jo? Tak, nejznámější radikálovou adicí je slučování s vodíkem. No a protože vodík je hydrogénium, tak se adici vodíku často říká hydrogenace. Bacha na to, tyhle dva pojmy zní šíleně podobně, hydratace, hydrogenace, a často se to plete, jo? Takže pozor, abychom nespletli, tohle je slučování s vodou a tohle je slučování s vodíkem. Dobře, no a potom polymerace, ty detaily si necháme potom na podrobné povídání až někdy příště. Tak, prosím vás, těch reakcí alkenů je samozřejmě mnohem víc. Jo, když otevřete jakoukoliv učebnici nebo přehled chemie, tak jste zahlceni spoustou prostě reakcí dalších oxidací a eliminací a co já vím, čeho všeho. Ale můj názor je, že je lepší umět méně a podrobně a vědět o tom a rozumět tomu, než být přehlceni celou řadou pojmů, kterým třeba až tak nerozumíme. Jo? Tak jo, podle tohohle pojedeme dále. Nestačíme v této hodině projet všechny ty reakce, jo? Takže příště budeme pokračovat a abychom se v tom neutopili, v té záplavě pojmů, tak prosím, mějme na paměti, že tohle je taková osnova, podle které pojedeme. No a když poubereme potom třeba adici halogenů, půjdeme na tohle, potom na tohle, abyste věděli, kde v těch reakcích jsme a měli jste přehled. Tak, dneska nestačíme probrat jednotlivé rovnice, ale budeme obecně hovořit o té první rovnici, o té elektrofilní adici. Proč? Je to z toho důvodu, že právě tato
elektrofilní adice je nejtypičtější reakcí alkenů. Jo? Když byste se někoho zeptali, jaká je nejtypičtější reakce alkenů, je to právě AE neboli elektrofilní adice. A i na Gimplu bychom měli vědět aspoň trošku, jak ta elektrofilní adice probíhá. Takže o to se pokusíme. Prosím vás, v dnešním setkání zazní spoustu učených pojmů. Elektrofilní adice, heterolýza, karbokation, pi-komplex a co já vím, co všechno. Je strašně podstatné si pro sebe umět vysvětlit tyhle často záludné pojmy jednoduchým slovníkem. Slovníkem takovým, abyste to byli schopni vysvětlit, trošku to přeženu, kámošům někde u piva nebo na grilovačce. Jo? Je velký nešvar, že často hovoříme o těch věcích v přírodních vědách pomocí složitých pojmů, které se nějak tak naučíme, protože to žádá učitel, nebo žádá to učebnice, nebo žádá to zkouška na vysoké škole, ale máme třeba problém to vysvětlit jednoduše. Jo? Takže snažte se všechny ty věci, které dneska zazní, zkusit si pro sebe zopakovat velmi jednoduchým slovníkem, což svědčí potom o tom, že tomu asi rozumíte. Jo? S tím jednoduchým vysvětlováním mám potíže, protože jsem učitel a vím, jak je to někdy strašně obtížné to vysvětlit. Ale pokusím se o to, nevím jak úspěšně. Takže jo, už víme, že je to nejtypičtější reakce alkenů. Proč adice? Připomínám, že adice je reakce, kde zleva doprava klesá násobnost a počet látek. Tady mám napsanou takovou jednoduchou adici. Podívejte, na levé straně máme dvojnou vazbu, no a na pravé straně žádnou dvojnou vazbu nemám. Takže ta násobnost poklesla z dvojné na jednoduché vazby. A poklesla v tomto směru, tedy zleva doprava, i počet látek, protože nalevo máme dvě látky a napravo mám jednu látku. Takže to je adice. Proč elektrofilní adice? Elektrofilní proto, že tuto adici zahajuje elektrofil, neboli elektrofilní částice. A co to je elektrofilní částice? Elektrofilní částice je částice milující elektrony. A co bude milovat elektrony? No něco, co bude mít nedostatek elektronů, co bude mít elektronový deficit, jak to někdy učeně říkáme. Jo? Takže třeba kladná částice bude milovat elektrony, bude elektrofil, nebo částice aspoň s částečným nábojem bude elektrofil a podobně. Jo? Slovo elektrofil má velmi příznačný název. Elektro souvisí s elektrony a fil je od řeckého phileo, milovat. Takže elektrofilní částice neboli elektrofil je v překladu něco milující elektrony. Jo? Tak jo. Takže už víme, že EAčko elektrofilní adice je nejtypičnější pro alkeny a proč se jmenuje adice a proč se jmenuje elektrofil. Tak. Celý zbytek dnešní hodiny se pokusíme obecně popsat, z jakých základních kroků se skládá jakákoliv z elektrofilních adic u alkanů. Abychom to líp pochopili, tak si vybereme takovou učebnicovou elektrofilní adici. Vybereme si adici chlorovodíku HCl na nejjednodušší alken, který existuje, a to je eten. Jo? A takhle reakce,
kterou souhrně můžu napsat z fleku takto, to není nic komplikovaného, nám bude sloužit jako takový model, na kterém si budeme vysvětlovat, jak probíhá libovolná elektrofilní adice. A ty kroky elektrofilní adice jsou v podstatě čtyři. Jo? Takže proto mám první, druhý, třetí a čtvrtý krok. Takže pojďme pomalu vysvětlovat, o co kráčí při detailním popisu elektrofilní adice. První krok je vznik té elektrofilní částice. Říkali jsme si, že elektrofilní částice celou rovnici zahajuje pro této elektrofilní adice. A kde se bere ta elektrofilní částice, neboli elektrofil? No, velmi v pohodě vzniká heterotickým štěpením vazby. Heterotické štěpení vazby je nesouměrné štěpení vazby. Pojďme honem se podívat na obrázek, abyste nepropadli pocitu, že je to nějaký mega složitý. Není, jo. Je to jenom prokletí těch odborných pojmů, jo, které musíme používat, ale měli bychom jim rozumět. Máme tady HCl. HCl je spojení vodíku a chloru jednoduchou vazbou. A jednoduchá vazba, kovalentní, je tvořena společným majetkem dvojice elektronů. Je tvořena elektronovým párem. A tenhle elektron je od vodíku, tenhle elektron je od chloru, no a společný majetek, neboli sdílení, jak se tomu říká, je podstatou té vazby. No a heterolytické štěpení vazby, které je tady znázorněno tou červenou čárou, je nesouměrné, nesymetrické. V jakém smyslu? Jako? No, v tom smyslu, že to štěpení je tady, jo, na kraji té dvojice elektronů. Kdyby bylo symetrické, no tak proběhne takhle, mezi těma elektronama, symetricky, aby jeden elektron zůstal na kraji a druhý elektron zůstal taky na kraji. Tohle je nesymetrické, protože na jednom kraji nezůstane žádný elektron a na jednom kraji zůstanou dva elektrony. K čemu to vede? A teď pozor, ať rozumíme i těm detailům, o ty detaily v přírodních vědách jde, protože ty právě dokreslují tu krásnou logiku věcí. Podívejte, my jsme si říkali, že tenhle elektron patřil vodíku. A tenhle elektron patřil chloru. No a když se to rozštěpí takhle, tak co to znamená? Že vodík přijde o jeden elektron, který do té vazby dal. No a atom, který ztratí jeden elektron, dostane kladný náboj, protože ten elektron bude chybět a protony v jádře budou mít převahu. A vznikne slovo H+. A chlor naopak získal tenhle elektron, který původně patřil vodíku, bude mít o elektron o minus částici navíc a vznikne z toho Cl-. No a jsme u konce našeho výkladu. Tohle to má kladný náboj, je to kation vodíku a bude to elektrofil. Bude to milovat elektrony. No, aby ne, když to má kladný náboj a plus a minus se přitahuje. A elektrony jsou záporné. Jo? No a tohle bude opak elektrofilu, nukleofil, nukleofilní částice, což je částice milující nukleony. Nukleony jsou jaderné částice a jsou z kladných protonů a z neutrálních neutronů. Když to řeknu jednoduše, nukleus jádro je kladné a nukleofil miluje kladné. Protože nukleus, podle kterého se to jmenuje, je kladné jádro. Jo? Dává to všechno nějakou základní logiku? Dobře, tak jo.
Takže první krok máme za sebou. Ta elektrofilní částice vznikne nesouměrným heterologickým štěpením vazby. Tak. Druhý krok spočívá ve vzniku pi komplexu. Tak, když to řeknu pomalinku, ten nabitý vodík, ta elektrofilní částice, se přitahuje k elektronu. Dává to vodíku, elektrony jsou záporné, vodík je kladný. A nejdostupnější elektrony jsou elektrony pi. Nevím, jestli vzpomínáte, hovořili jsme o tom v předminulé lekci, když jsme zahajovali povídání o alkenech. A já to si připomenu, ten eten třeba, ta dvojná vazba, vypadá tak, že tato vazba je sigma, jo, a ty elektrony leží na spojnici těch uhlíků, těch jader uhlíků, a pi elektrony dělají takový obláček nad a obláček pod spojnicí těch jader. Vzpomínáme na to? Takže tyhle obláčky, tyhle pi elektrony, jsou logicky nejvíc na ráně, nejvíc přístupný. Takže ta H plus částice bude napadat tyhle ty pi elektrony. Jo? A vznikne takzvaný pi komplex. Pi komplex znamená, že se H plus přitáhne na ty pi elektrony. Jo? Já to možná přikreslím dolů, tohle smažu, aby to bylo zřetelné. A abychom vyznačili, že opravdu tenhle obrázek se vztahuje ke vzniku pi komplexu. Jo. Takže tohle jsou ty pi elektrony. A tohle to smažu. A pi komplex neznamená nic jiného, než že to H plus se přisaje, přicucne, přitáhne, jak chcete, k těmhle pi elektronům, které jsou nejdostupnější. Pomocí vzorce to děláme takovou zvláštní malůvkou, která je vyznačená tady. Ten pi komplex znázorníme tak, že přes tu dvojnou vazbu uděláme šipku a navážeme tam to H plus. A tohle co znamená, že H plus, naše elektrofilní částice, milující elektrony, se prostě přitáhne na tyhle pi elektrony. Jo? Takže úplně pohoda. Zní to odborně, je to jednoduché. Dobrý. Tak. Třetí krok jde jednoduše nazvat. Vznik karbokationu. Dvě slova. Ale v tomhle kroku se toho odehrává hodně. Jo? Je to takový akční krok, kde máte spoustu mini akcí za sebou. Takže pojďme pomalinku rozkrýt tajemství toho třetího kroku. Tak, první, co se stane, rozpadne se dvojná vazba. Jo? Při adicích se dvojná vazba rozpadne a vzniká jednoduchá vazba. To se stane právě v tom třetím kroku. Elektrofilní částice se naváže normální jednoduchou vazbou na jeden z těch uhlíků, které jsou kolem původní dvojné vazby, která už zanikla. Jo? Všichni vidíte, že tato částice se navázala na tenhle uhlík. A to je podstatou toho Bčka. Jo? Prostě elektrofilní částice půl stranou, to vidíte, se naváže jednoduchou vazbou na jeden z krajních uhlíků kolem původní dvojné vazby. A teď na druhém z těch krajních uhlíků vznikne na druhém z těch krajních uhlíků kolem původní dvojné vazby. Jo, doufám, že si rozumíme. Hovořím o těchto uhlíků. Já už nedokážu mluvit normálně. Hovořím jak, tyjo, kdybych
býval prostě 15 let v Sydney v Austrálii. Omlouvám se. Takže hovoříme o těchto uhlících kolem dvojné vazby. A na jeden z těch uhlíků se naváže to háčko, ten elektrofil, a na tomhle uhlíku vznikne kladný náboj. A uhlík s kladným nábojem, s plusem, se odborně nazývá karbokation. Úplně stupidní pojmenování, protože karboneum je latinský uhlík, proto má uhlík značku C od carboneum, karboneum, uhlík. No a kation je částice s kladným nábojem. Takže C plus se označuje jako karbokation. Jo? Karbokation. Tak. A to je tenhle ten uhlík. Když to, ten třetí krok, znázorním bez dlouhých okecávacích věd, jenom pomocí strohé rovnice, tak to dopadne takhle. Jo? Z druhého kroku přichází ten P-komplex, here you are, jo? A co se stane? Budu to teď vysvětlovat pomocí ukazovatele, nebo úžasného. Tohle z toho rozpadne se dvojná vazba. Už tady není, to je to Ačko. Elektrofilní částice se naváží na jeden z krajních uhlíků kolem dvojné vazby. Neboli tohle jde sem. Tohle jde sem. Jo? Tenhle sem hodík. No a na druhém z krajních uhlíků vznikne kladný náboj. Druhém z krajních uhlíků kolem původní dvojné vazby vznikne kladný náboj. Neboli karbokation. Jo? Tak. Tady trošku přemýšlím, možná vám to řeknu. Možná se ptáte, kam se ztratila ta dvojná vazba. Jo? Každá vazba je tvořena dvojicí elektronů. Jo? Ta čárka je tvořena dvojicí elektronů a tahle čárka je také tvořena dvojicí elektronů. A ta dvojice elektronů téhle zaniklé čárky, tady už není ta druhá čárka, byla použita na tohle. Takže když to řeknu úplně na základě, na úrovni prostě páté třídy, základky, milé děti, jo, představte si vazbu jako čárku, no a tahle čárka se prostě vzala a použila na tuhle čárku. Proto tady tahle čárka není a už to není dvojná vazba, ale je jednoduchá. Když se řeknu na úrovni tmy, jo, na úrovni gimplu, tak bych mohl říct, no, tahle čárka je ze dvou elektronů, že jo, no a ty elektrony se použijou na spojení s uhlíkem. Jo? Ten jeden elektron zaplácne to H+ zpátky na H. Jo? No a ten druhý elektron jde k tomu uhlíku a vytvoří se vazba. Tak. Zajímavá věc, kterou bychom asi měli také pochopit, pokusíme se o to. Tady z hlediska vaznosti je všechno v pohodě. Uhlík je čtyřvazný. Základní ikonické pravidlo organické chemie. A není to tady chyba? Jak to, že tenhle uhlík je najednou trojvazný? Je to v pořádku. Jo? C plus je opravdu trojvazné. A proč jako? No tak to musíme sestoupit do hlubších vysvětlování. Podívejte, normální uhlík z hlediska elektronové konfigurace neboli uspořádání elektronů vypadá takhle. Tyhle všechny jsou elektrony, uhlík má 6 elektronů, 1, 2, 3, 4, 5, 6.
v orbitalech 1s, 2s, 2p. Normální uhlík v organických látkách se píše s hvězdičkou, to znamená, je excitovaný. To znamená, že přijme energii a jeden elektron díky té přijaté energii vyskočí odsud z 2s sem do 2p, jak jsem vyznačil červenou šipkou. Takže tohle znázorně excitaci, která se znázorně hvězdičkou. Ta excitace se dělá kvůli tomu, aby se zvýšil počet vazeb toho uhlíku. Jo? Tenhle uhlík normální by byl dvouvazný, protože má dva nespárované elektrony. A ten excitovaný uhlík, který se normálně vyskytuje ve všech organických látkách, no tak má najednou čtyři nespárované elektrony a může vytvářet jednu, druhou, třetí a čtvrtou vazbu. Proto je čtyřvazný. A teď pozor, dostáváme se k jádru pudla, jak se říká, k jádru problému. Když vznikne C+, no tak seberete jeden elektron. Tenhle elektron si představte, že škrtneme. A vznikne C+. Jo? A když seberete ten jeden elektron, teda sem, no tak najednou začne být uhlík trojvazný, protože má tři nespárované elektrony, které mohou tvořit jedna, dva, tři vazby. Jo. Tady pro jistotu jsem napsal i nulu, že ten uhlík je bez náboje, normální uhlík, neutrální. A tady jsem napsal plus, abychom stále si uvědomili, že je to karbokation, uhlík způsobený náboje. Tak. Takže tolik asi o třetím kroku. Snad nějak tak se ctí jsme to plus minus vysvětlili. A vrhneme se na čtvrtý krok. Jo? Čtvrtý krok je už kratinký, pohodový. Nukleofilní částice reaguje s karbokationem. Ta nukleofilní částice, nezapomeňme, nám vznikla na samém začátku, v tom prvním kroku. Vzpomínáte, když jsme to nesouměrně asymetricky štěpili. Jo? Takže tohle je ten nukleofil. No a ten nukleofil, něco s mínusem, něco, co miluje kladné náboje, teď zreaguje s tím karbokationem, no a vznikne to, co už je konečný výsledek adice. My víme, že tou naší adicí, kterou po celou dobu používáme jako výkladový příklad, vznikne tohle. To je finální konečný produkt. Jo? A to vzniká. Takže nukleofilní částice vzniká v prvním kroku, heterolytickým štěpením, napadne karbokation a vznikne konečný produkt. Elektrofilní adice. Opět, když bez dlouhých řečí ukáže formou chemické reakce, no tak je to takhle. Tohle je ten karbokation, který vznikl tady. Tohle je ta nukleofilní částice, která vznikla tady. No a minus a plus se přitahuje, tady to sem a vznikne konečný produkt. Jo? Takže tolik asi o mechanismu elektrofilní adice. Mechanismus rovná se podrobný průběh nějaké reakce. A snad nějaké základní kontury chápeme. Takže, protože máme asi ještě 3 minutky, pokusím se shrnout a oživit celé dnešní povídání formou jednoduchých definic. Jo? Když tak si zastavujte to video a zkoušejte si to říct vlastním jednoduchým slovníkem, jak jsme o tom hovořili v úvodu. Tak jo. Adice. Co to je adice? Reakce,
kde zleva doprava klesá násobnost a počet látek. Co je to elektrofil? Něco, co miluje mínus. Co to je heterolytické štěpení? Je to nesouměrné štěpení vazby. Na okraji elektronového páru. Co to je pí komplex? Je to částice, kde na pí elektrony je navázáno něco kladného. Co je to karbokation? Co nejdůležitější slovíkem, jo? Je to uhlík s kladným nábojem. Kolika vazní je karbokation? Trojvazní, protože má jen tři nepárové elektrony. Jaký je poslední krok? Adice, je to reakce C plus s minus částicí. Tak jo. Takže asi tolik o detailním průběhu nejtypičtější reakce alkenů elektrofilní adice. Mějte se krásně.